Město Hradec Králové pořádalo v rámci aktuálně zpracovávaného strategického plánu města do roku 2040 jednání s veřejností formou diskuze tzv. Kulatých stolů. My aktualizujeme strategický plán města a máme nyní horizont roku 2040. To znamená, to je dokument, který říká, kam by se město mělo vyvíjet. A kromě toho, že samozřejmě bude zpracována spousta odborných podkladů a materiálů, tak základem toho je, že veřejnost se může vyjádřit k tomu, co považuje za vhodné v Hradci změnit nebo zlepšit. Akce se konala ve čtvrtek 3. března v předsálí Adalbertina. Tak od dnešní schůzky očekávám, že jednotlivé pracovní skupiny, tak jak je za námi, vidíte rozložený, zpracují nějaký pohled, řeknu, občanů města Hradec Králové na město jako takové a zpracují nějaké připomínky, které by se do strategického plánu, tak jak to pro nás zpracovatel aktualizace provede. Veřejnost se mohla vyjádřit ke čtyřem klíčovým oblastem budoucího rozvoje Hradce Králové. Konkurenceschopné město, kde máme podnikání, zdravé město, kde máme vzdělávání a tak dále, chytré město, kde máme dopravu a tak dále, to je poslední téma, město pro život, kde máme urbanismus, bydlení a tak dále, tak občané dneska mohou přijít, občané Hradce Králové, a říct, co by se mělo dělat, kam by město mělo směřovat. Takže dneska to je vlastně první akce, kde veřejnost může si říct, kam by se Hradec Králové měl vyvíjet do toho roku 2040.